zapínám teda přímý přenos a předávám slovo hostiteli panu senátorovi Rabasovi. Dobrý den všem. Děkuji, že jste přišli. Já nebudu představovat nejdřív všechny hosty, ale představím svého kolegu Miroslava Balachku, senátora, který je autorem vlastně petice, která by chtěla nebo měla za cíl, aby prostředky z emisních povolenek se vrátily zpátky do regionu. Já bych vlastně začal tím, že bych požádal jeho, zda by tu petici a celou tu iniciativu mohl představit. Dobrý den, já bych chtěl poděkovat Čankovi za pozvání na tuto tu akci a pokud bych chtěl říct něco o té petici, takhle, já možná začnu trošku ze široka, jedná se o to, že vlastně já jsem z Karlovarského kraje, který stejně jako region Ústecký nebo Ústecký kraj je z pohledu České republiky jedním z nejzapostalejších regionů, jsme strukturálně postižení, řekl bych, ta situace začala celá už někdy po roce 45, kdy došlo k násilnému odsunu vlastně části obyvatel, která tvořila to jádro toho našeho regionu a součástí toho všeho jsou současné problémy, když je to 70 let, dejme tomu, to období trvalo celou tu dobu, tak nějakým způsobem do dneška vlastně trošku zaostáváme za zbytkem republiky a má to svoje důvody. To je, řekl bych, ten ekonomický základ, nebo ten základ společenský, který vlastně známe od tak ty kraje jsou si hodně podobné svými problémy, složení obyvatelstva. S tím souvisí další věci, které vlastně, řekl bych, prohráváme se zbytkem republiky a zbytkem Evropy, jako jsou HDP na hlavu a tak dále, ukazatele ekonomické, které pořád vlastně klesají a trendy jsou, řekl bych, jde to do mínusu. Věci týkající se exekucí, máme vlastně největší podíl exekuci a to jsou všechno věci, které jsou, máme největší procento vysokoškolsky vzdělaných lidí v našich regionech, takže to jsou všechno, řekl bych, věci, ono toho je samozřejmě víc, které trošku vykreslují situaci u nás, jaká je. A do toho všeho, stejně jako v Sokolovském okrese, tak je Chomutově a Bílině a tady okolo vás v Ústeckém kraji, tak jsou povrchové doly uhelné. Což sebou nese samozřejmě kromě ekologické zátěže i trošku, řekl bych, taky to má velký vliv na složení obyvatelstva. Je to vlastně dominantní, řekl bych, podnik nebo dominantní průmysl, obor, který vlastně odpadla tedy jako trošičku, řekl bych, nějakým způsobem determinuje nebo trošku ovlivňuje. A vzhledem k tomu, že hnědé uhlí nemá smysl někam daleko převážet, tak vlastně tady máme i zpracování toho hnědého uhlí. A dostáváme se vlastně k meritu věci, snad to nebylo dlouhé na úvod. A to meritum věci je to, že vlastně v současné době, a teď to není vůbec nic proti tomu, proti obchodu s emisními povolenkami a proti tomu systému, jaký je nastavený, došlo v loňském roce k zhruba trojnásobnému navýšení ceny za emisní povolenky. A vzhledem k tomu, že my jakby máme tyto zpracovatelské podniky, jako jsou elektrárny, tepárny a tak dále, kdy se to hnědé uhlí zpracovává v našich regionech, tak spolu s daněmi a dalšími věcmi, které vlastně odchází z našeho regionu, tak ještě odchází k tomu poměrně velké peníze. Ročně se jedná, no, abyste byli v obraze zhruba 10 miliard korun, které vlastně odtečou do státní kasy, a které vlastně nemají a už se nevrací zpátky do našich regionů, které vlastně to znamená, dochází k dalšímu odsávání ekonomických prostředků od nás, už takhle těch chudých regionů, které vlastně trpí tou těžbou samotnou, takže takový bonus, jako, tak jako trochu trestání tím, že vlastně ještě víc přispíváme do státní pokladny než jiné regiony. A já si myslím, a spolu se mnou i vlastně dva senátoři za Chomutovsko a Přemysl Rabas a paní Alena Denerová za Mostecko, že by ten směr těch peněz se mohl trošku obrátit a měly ty peníze být vlastně investovány v těch krajích, odkud vznikají. To znamená, stejný princip vlastně jako funguje i v Německu, tam ty peníze vybrané z emisních povolenek se vrací částečně do regionu, kde vlastně vznikly nebo kde vlastně dochází k tomu vypouštění a tam jsou používány na konkrétní projekty, na konkrétní věci, které hlavně souvisí s tím, proč ty povolenky jsou. Celý biznis se emisními povolenkami je proto, aby se utlumoval postupně vypouštění uhlíku, všichni víme proč.
tam asi nemá smysl o tom mluvit, ale měli by taky sloužit k tomu, ty peníze, co si vyberou, aby se vlastně dosáhlo toho, že ty regiony, které, kde se ten útlum toho dominantního průmyslu bude omezovat, tak aby nějakým způsobem mohl, řekl bych, být spravedlivě transformován na nějakou jinou formu, aby tam prostě lidi měli nějakou jinou práci, když to řeknu úplně, úplně jednoduše. Takže toto je ta aktivita, kterou jsme rozjeli a kterou na to mě moc těší. Povedlo se poprvé v historii České republiky, že se spojili všichni poslanci a senátoři Karlovarského a Ústeckého kraje a podepsali společné prohlášení, které vlastně ten požadavek těch, toho návratu těch prostředků z emisních povolenek požaduje od vlády prostě nebo řešit tento problém a vlastně ukazuje na problém těchto našich dvou regionů. Já jsem hrozně rád, protože třeba moravští zastupitelé, moravští poslanci a senátoři to mají hozené tak, že nejdřív jsme Moraváci a pak tady jsme s komunisti, anonisti, OSáci a tak dále, prostě pak jsme nějaký členové nějaké strany. Já jsem hrozně rád, že se povedlo i tohleto v této oblasti a mohl by to být takový sympatický začátek, že trošku začneme kopat my tady za ten náš region, který má spoustu společných, protože Ústecký je Karlovarský kraj, že společně začneme tlačit na zbytek republiky, aby si nás všimli a aby o nás věděli, že tady opravdu ten život vypadá trošku jinak než třeba v okolí Prahy a nebo v jižních Čechách, takže to bych asi k tomu řekl. Tak děkuju. Když jsme si řekli, že představíme tu petici tady v Chomutově, tak jsme chtěli využít situace, abychom vlastně otevřeli nějakou širší diskuzi pro, nebo snažili se debatovat nad vizí rozvoje celého toho regionu. Ono tady padlo mě vlastně to hned asociovalo řadu souvislostí. Ten kraj, to vy všichni víte, byl vždycky velmi bohatý. Už za Rakouska-Uherska to bylo hospodářské jako centrum celé říše, to odkud šla řada produktů do celé monarchie a i ve středověku už se tady těžily nerosty, nebylo to jenom uhlí, to mnohem později, nakonec Jáchymov tam je nejen uhlí, ale i uran se tam těžil, z polodrahokamů tady okolo Klášterce jsou obložené stěny v kapli na Karlštejně. Ten kraj byl bohatý a vlastně místo toho, aby těm lidem se tady žilo nejlíp z celé republiky, tak vlastně na tu svůj bohatost doplácel. Zvláště a těch faktorů, které to ovlivnilo, je několik. Už tady padlo, že velmi velký zásah dostal vysídlením mnoha obcí po válce, kdy odešlo německé obyvatelstvo a řada obcí zanikla. A potom tím přehozením té výhybky z toho lehkého průmyslu, který tady byl, kdy tady bylo puškařství, rukavičkářství, prostě řada věcí, hračky, známe tady Strušný hor. A najednou tu výhybku přehodili na těžký průmysl, který souvisel s tím, že se začalo těžit uhlí. A místo toho, aby ten kraj byl tím nejbohatší, tak se stal vlastně nejchudším. Jako slyšeli jsme, nejnižší vzdělanost, nejnižší dožití, jako v podstatě nejnižší průměrný věk jako z celé republiky. A měli bychom vlastně těžit z toho, že se tady produkuje, měli by se ty prostředky tady nějakým způsobem zhodnocovat, ale oni se stále odlívají a ten kraj je pořád prostě na posledním místě. A to je něco, o čem je určitě potřeba mluvit a bavit se o tom, aby část těch prostředků, které se tady generují, tak aby pomohla tomu regionu se postavit na nohy. Mluví se o dlouhodobě o útlumu těžby a ti, co tomu brání, tak řeknou, no jo, ale jako budou nezaměstnaní. No ale vlastně celou tu dobu, kdy se tady těží, tak máme nejnižší zaměstnanost v regionu. A my tvrdíme, že když budeme pokračovat v tomhle trendu, takže se to změní. Ne? Už dávno jsme se měli začít připravovat na to, že ten region by měl jít trošku jiným směrem a k tomu potřebujeme, aby tady zůstalo část těch prostředků. Tak to jsem se trošku rozpojil, my se k tomu všemu ještě vrátíme. Takže budeme se bavit nejenom o té petici, které se můžeme vrátit, ale o různých vizích a názorech na rozvoj regionu. A já bych teda požádal Míru Korandu, jestli by tu debatu mohl moderovat. Dobře,
s dovolením vysvětlím, proč mluvíme do toho mikrofonu, je to kvůli těm aktuálně třem sledujícím lidem na Facebooku. Před chvíličkou jich bylo 6, takže je to hlavně kvůli tomu. S dovolením teda představím lidi, kteří tady sedí vepředu. A začnu od nejmladší naší účastnice, to je Karolina Nadesová, která přijela z Mostu. A ona je to vlastně gymnazistka, a řeknu, že je to velmi aktivní gymnazistka a přednedávnem se připojila dokonce o školních prázdninách k těm klimaprotestům, které organizovali studenti po celém světě. A jak jsem pochopil, tak to není jediná aktivita. Takže to jsme sem přivzali, protože když se máme bavit o budoucnosti, tak by bylo asi dobré, kdyby tady byl někdo, koho se ta budoucnost skutečně týká. Což se teda netýká nás všechno, nebo to vysvětlovat, ale každopádně vedle Karoliny sedí Ludvík Prošek, což je její pedagog, je to mostecký pedagog a taky umělec. A toho jsme přizvali, protože řekněme, je to možná taková jako naděje Mostu a možná, že dobře ví, co se v Mostě děje a neděje. Trošičku bychom rádi vyvrátili ten... Dobrý den. Když se na Ludka podíváte, tak vidíte, že je plný úsměvu a asi by stálo za to, abychom se o tom Mostě, Chomutově a o celé té oblasti bavili taky pozitivně. Myslím si, že Luděk to možná umí. Pan senátor Balatka, to už všichni znáte. A tady zdravím Zuzanu Vondrovou z Centra pro dopravu a energetiku. A ona vám sama vysvětlí, co to znamená Centrum pro dopravu a energetiku, protože ještě to samozřejmě pana senátora Raba se toho taky asi znáte, tak předávám teda rovnou slovo Zuzaně Vondrové. Za prvé, jak vnímáte tu iniciativu, která se týká toho, že by tady nějaké peníze z emisních povolenek měly více směřovat do regionu, kde se nejvíce, řekněme, emisí vypouští. A druhá otázka je, mám u vás poznamenáno, nebo jsem jste poznamenovala, že jste koordinátorka projektu Spravedlivé transformace uhelných regionů. Tak jestli byste mohla vysvětlit, co podle vás znamená spravedlivá transformace. Můžu jenom zeptat, jak se dostanu na to sdílení, online sdílení té diskuze? Že bych to jako sdílel dál? Přemysl nebo z profilu a poznám to. Já jsem přemal tady, to nešel jsem. Už to už je sedm týdnů. Tak dobrý den. Tak já bych začala nejdřív asi tím, že představím Centrum pro dopravu a energetiku. My jsme nezisková nevládní organizace, která se zabývá primárně životním prostředím a nějakou udržitelnou budoucností energetiky. A doprava to už je takové spíš vedlejší téma v současné době. A spravedlivá transformace to bych představila asi tak jako něco, co je založeno na myšlence, že odklon od těžby uhlí je nevyhnutelný. A my s touto skutečností chceme nějakým způsobem pracovat, chceme, aby uhelné regiony byly podporovány a chceme, aby uhelné regiony tuto nelehkou dobu vnímaly jako příležitost a ne jako nějakou degradaci. A chtěli bychom teda v tomhle procesu se zasadit o to, aby byl trvale udržitelný rozvoj. Tím trvale udržitelným rozvojem rozumím tomu jako stav, kdy vlastně dojde k nějaké rovnováze mezi kvalitou životního prostředí, společenskou situací a i hospodářstvím. A v reakci na to, co řekl pan senátor Balatka, tak já tedy s peticí sympatizuji. Myslím si, že ten princip, kdy vlastně znečišťovatel se vykupuje z toho, že znečišťuje, tak tento znečišťovatel, tedy ty prostředky, by měly být navráceny zpátky do regionu a se záměrem vlastně dosáhnout udržitelného rozvoje by měly být využity. Takže tak za mě. Tak řekněme, že ty zdroje z emisních povolenek je jeden zdroj peněz, které by mohly na pomoci tomu té transformaci Ústeckého kraje, Karlovarského kraje, těch hnědouhelných oblastí, ale teď aktuálně tady běží program Restart a
a aktuálně taky na evropské úrovni v Bruselu vznikla nebo jedna platforma pro uhelné regiony, která v podstatě taky bude znamenat nemalé finance, které budou směrovat do rozvoje uhelných regionů. Včera jsem slyšel číslo 5 miliard euro do začátku s tím, že Ústecký kraj, nebo tady ta naše oblast by měla být třetí nejsaturovanější z těch všech uhelných oblastí v Evropské unii. Přijdu sem peníze a co se stane? My už tady máme jednu zkušenost s tím, že jsme tady měli 20 miliard korun pojmenované jako Rob Severozápad. Nedopadlo to úplně nejlépe, tak abych se možná zeptal Přemka, jak to vnímáš, to, že sem teď směří další peníze, je to příležitost nebo to je nebezpečí? Tak určitě to obojí. Já vlastně můžu navázat na to, když jsme se bavili před chvilkou o historii toho regionu, protože ono to s tím souvisí, to, že tady ty peníze byly využívány možná skoro nejhůř v celé republice, souvisí s tou historií, že tady ty lidi nejsou doma. Ono to souvisí s tím, co říkal kolega Mirek Balatka, že moravské regiony, politici spolu víc spolupracují, oni tam jsou všichni mnohem víc doma, že jo. Tady mý rodiče tady prostě doma nebyli, jsou tady náplava a i v tom možná je podíl toho, že ty lidi k tomu kraji mají vztah jako ke svému pracovišti a ne ke svému domovu. A jako pracoviště se snaží z něj dostat peníze a to bylo úzce spojené s tím, jak tady byly ty prostředky v minulosti využívány někdy dobře, někdy špatně a zneužívány taky dost často, a to teda dobře, jako velmi úspěšně. A jak tohle to změnit, to určitě není jednoduché, ale nebudem se asi, nemá cenu se bavit o tom, kdy byl špatný už samotný cíl, prostě byla tam snaha zneužít ty prostředky. Ale někdy může být cíl dobrý a třeba to využití těch prostředků se nakonec ukáže, jako že není moc efektivní. Pro mě třeba využití evropských peněz, anebo využití vůbec jako prostředků státu, jako podpora podnikání zahraničních firm, já to nevidím jako příliš správné nebo efektivní, když Triangle prostě se tam jenom 4 miliardy investovali do toho, aby se zlikvidovalo letiště. A pak třeba, když se sečtou pobídky jenom jedné jediné firmy, která tam je postavená, tak je to další 3,6 miliardy. Takže když to potom přepočítáte na jednoho pracovníka, který tam je zaměstnán, jakože stát dělá pobídku, tak to pracovní místo dotuje ten stát částkou, která se pohybuje někde okolo 2,4 milionu korun. To je prostě z mého pohledu ne úplně dobře vynaložený veřejný prostředek, veřejné prostředky. Notabene, když to, ty prostředky mají směřovat k zaměstnanosti v regionu, k tomu, aby se restrukturalizovalo, aby se od třeba toho těžkého průmyslu přešlo něco jiného, tak je potom smutné, když vidíte, že tady ty zahraniční firmy podnikají, ale že si ty zaměstnance dovážejí z jiných zemí, takže zase se to míjí účinkem. Protože teď já nechci vůbec být xenofobní, to tady, to, jako to v tom rozhodně nehledejte, ale chci jenom říct, že ty prostředky nejsou vynaložené správně a že kdyby ty miliardy, které jdou jako podpora zahraničním firmám, šly třeba místním podnikatelům, kteří budou přicházet s dobrými nápady, tak by ta efektivita a ta udržitelnost a dlouhodobost takto vynaložených prostředků byla určitě mnohem větší. Já koukám, že pan senátor Balatka kýve hlavou, tak ho poprosím, jestli by se mohl vzít mikrofon vedle sebe. A něco k tomu ještě říct taky. Určitě rád to jenom doplním. Souhlasím přesně s tím, co říkal Přemek Rabas, jako řekl bych, pobídky zahraničním firmám ne vždycky jsou to nejlepší, co se v regionu dá udělat a myslím si, že místní podnikatelé a jak bych podporovat ty místní komunity je strašně důležité a myslím si, že důležitější a ve výsledku i levnější než řekl bych pobídky velkým národním koncernům. Každopádně jenom bych se možná spíš zareagoval na ten začátek, jak jste říkal, jako že volná platforma prostě a evropský peníze a tak dál. Já bych tomu řekl určitě dvě věci. Ne vždycky je politika Evropské unie taky politikou České republiky.
My se pořád oháníme, nebo my, vláda se leckdy ohání tím, že máme nějaké národní zájmy, nicméně konkrétně třeba, když to převedu tady na to, tak Evropská unie tady má uhlavnou platformu, jsme tady vlastně, my jsme v rámci Evropské unie jako Karlovarský a Ústecký kraj, jako jediné dva kraje z České republiky, jsme, řekl bych, tou nejméně rozvinutou částí. Oni se vlastně ty regiony rozdělují do třech částí. Jeden je méně než dvě třetiny, myslím, že v průměru výkonu Evropské unie, teďka to počíná HDP na hlavu, potom je do 100%, to je, řekl bych, ten druhý, ty méně rozvinuté, a pak jsou rozvinuté a ty jsou nad 100%, 100 a více procent. My padáme do té méně rozvinuté skupiny a doporučení Evropské unie bylo takové, že dotace, které budou v následujícím období plynout od roku 2021 do roku 2027, by měly plynout 60% do těch nejméně rozvinutých, do těch méně rozvinutých oblastí, co jsme právě my a Karlovarský a Ústecký kraj, a zbytek je potom rozdělen prostě, dejme tomu, do toho zbytku republiky, a Praha je vlastně ten region, který vlastně má 100 a více procent, to znamená, už vlastně nepotřebuje až tak moc těch rozvojových projektů. To je doporučení Evropské unie. Evropská nebo Česká republika na to reaguje tak, že v současné době ve vládě je to rozděleno tak, že prostě je 100 a méně, 100 a více. Jsou pouze dvě skupiny a vlastně my, kam by mělo jít do našich regionů nejvíc peněz z těch evropských dotací, z těch kohezních fondů, tak aby jsme vlastně mohli dohánět jako Evropu jako takovou, tak jde vlastně vláda přesně proti tomu, co chce Evropská unie, a jsme na tom bytě opět my z těch strukturálně poškozených regionů. Takže to jenom jsem chtěl doplnit, že to, že Evropa má nějaké nápady, a myslím si, že dobré, leckdy, tak to ještě neznamená, že budou vlastně 100% rolloutovány i v rámci naší republiky. Takže to jenom tady k tomu. Na Evropu se leckdy svádí spousta nějakých negativních věcí, ale ono to je leckdy úplně jinak. Takže to jsem jenom chtěl doplnit tady k tomu. Já nechci úplně zabíhat do technikálí rozdělování nějakých jako dotací, ale pochopil jsem, že pokud jde o těch 5 miliard euro, které jsou do začátku chystané z platformy pro uhelné regiony, tak se tam vede diskuze o tom, zda ty peníze budou administrované přímo nějakým orgánem v Bruselu, anebo jestli budou navýšeny jako české dotace a dotační programy, nebo v Česku administrované. Jak byste to vy rád viděl? Kdo by měl být tím, kdo bude držet ty miliardy pro Českou republiku? To je velmi zajímavá otázka. Já si myslím, že v současné době v České republice není orgán, který by to nějakým způsobem byl schopen zastřešit, nebo schopen. Schopen možná ano, ale nemyslím, že je dobře schopen. A zase si myslím, že není potřeba chodit daleko, je možné se inspirovat v Německu, kde byla ustavena takzvaná uhelná komise, která, možná jste si to postřehli, bylo to v médiích, je to tak možná měsíc, ani ne, konečně dospěla k nějakému závěru. Německo přistoupilo k nějaké politice, o té teďko není potřeba se bavit, kdy končí jádro, kdy končí uhelný průmysl, ale každopádně dali si nějaký datum a k tomuto datu prostě upravují veškerou svoji agendu, to znamená, ustavili z odborníků, politiků, komisi uhelnou, která vlastně tu celou oblast té transformace zkoumá a, řekl bych, dává ty cíle, mají vlastně program nastavený na následujících 10 let, kdy ví, že ty regiony, které vlastně budou tou transformací procházet, čeká, řekl bych, poměrně živé období a velmi složité období. Jsou na to připraveni a jsou připraveni to i financovat a dávat do toho peníze. Na následujících 20 let německá vláda uvolňuje na spravedlnou transformaci 40 miliard eur. Chce vlastně ujistit ty lidi, kteří v těch regionech žijí, a o tom by to mělo být, že na ně nekašle, že se o ně stará, že jí zajímají, že chápe to, že ten proces té transformace bude složitý a že je ochotná na něm participovat a nějakým způsobem ho dělat. Co se děje v České republice? V České republice se neděje nic, téměř. Vláda, řekl bych, dlouhodobě tuhletu věc podceňuje, nebo se jí vůbec nezabývá. Pro regionální politiky je to zase téma příliš veliké, řekl bych, jako pro komunální politiky. Krajská politika je spíš zase věnovaná, nebo jede v tom čtyřletém, a to myslím, jako v tom čtyřletém volebním rytmu. To znamená, tohle jsou věci, které přesahují ten čtyřletý mandát, nebo to období od voleb do voleb. To znamená, to téma je vlastně takové, neustále se odsouvá. Je to prostě dál než 4 roky, tak nás to vlastně nezajímá. Nicméně,
Když se podíváme zpátky do Sokolného, abyste byli v obraze, a ono to vlastně je takové podobné, jedna věc je, kolik je tam zásob vytěžitelného uhlí, a já zase nechci, kdybych byl moc technický, tak mě klidně zastavte. Já s těma dotacema jsem se možná na toho moc položil, ale prostě princip je ten, že Evropská unie jakoby chce do našich regionů lít peníze a Česká vláda to odmítá, možná jsem to mohl takhle shrnout a bylo by to lepší. Ale zpátky k tomu, co jsem chtěl říct, a teď jsem úspěšně zapomněl, co to bylo. O čem jsem mluvil? Zásoby uhlí. Zásoby uhlí, jo, už jsem, děkuju. Tak ty by měly dojít, nebo vytěžitelné zásoby uhlí třeba na Sokolovsku jsou do roku 2040, nicméně plánuje se, že by se měly vytěžit už do roku 2030. To znamená, čeká nás zhruba 10 let, které máme na tu transformaci. To znamená, po těch 10 letech ten dominantní zaměstnavatel u nás prostě nebude existovat, nebo bude možná v nějaké formě, bude možná se s nějakým zlomkem původních zaměstnanců starat o nějaké rekultivace a o zahlazování těch stop těžby. Nicméně zhruba 15 000 lidí z našeho regionu je prostě přímo nebo nepřímo navázáno na činnost, řekl bych, uhelného průmyslu nebo fosilního průmyslu. Tyto lidé budou muset nějakým způsobem někde pracovat a budou muset někde a tak dále a tak dále. A myslím si, že celá tahle ta oblast je poměrně široká, zasahuje do mnoha dalších podoblastí, vlastně týká se celého toho procesu, tak je potřeba nějakým způsobem to řídit nebo aspoň nějaké někam směřovat, aspoň postavit vize, prostě postavit nějaké hřiště, na kterém se vlastně bude hrát, postavit podmínky, vymýšlet nápady. A to všechno se musí dít pod nějakým vedením, to prostě nevznikne samo od sebe. A myslím si, že to, vrátím se zpátky k tomu Německu, jsem se nějak moc zakecal, myslím si, že by to mělo být iniciováno a podpořeno na vládní úrovni, protože se jedná o peníze, řekl bych, z našeho rozpočtu. A ještě jenom doplním, nebo možná se k tomu dostaneme později, abych zase neměl moc dlouhý příspěvek. To Německo je docela zajímavé a to se možná dostaneme vůbec, jako jak funguje v Německu už od Bismarcka vlastně daňový systém, jakým způsobem vlastně ty regiony, nebo jak se přerozdělují vlastně kompletně peníze ze státního rozpočtu v Německu do spolkových zemí. Je to strašně zajímavé a když jsem to viděl na jedné prezentaci, jak to vlastně funguje, tak je to, řekl bych, velmi inspirativní. Oni to mají v ústavě dokonce, tenhle ten princip jakéhosi přerozdělování. Každopádně vnímají, že tak, jak je silný ten nejslabší region, tak je silné celé Německo. Jako když to takhle shrnu. To znamená, snaží se prostě, aby ty rozdíly mezi těmi regiony byly co nejmenší a myslím si, že se jim to poměrně daří, protože i v poměrně malých městech existují, řekl bych, velké evropské firmy, které jsou schopné prostě fungovat. Já nevím, třeba vozíky, jestli to víte, ty prostě fungují v jednom takovém. Všechny vozíky, všech takové ty v těch supermarketech, myslím, že se ta firma je Wenzel, jako, tak ta je prostě z poměrně asi 30 tisícového města a oni dodávají vlastně kompletně do celé Evropské unie vozíky jako do těch všech supermarketů a to je prostě firma z města možná velikosti Chomutova, možná většího Sokolova. Jako, jo. A je to prostě, řekl bych, globální hráč jako, nebo minimálně evropský hráč. To znamená, a v Německu současné, nebo myslím si, že sklízí plody tady té politiky i v tom, že to, co se dneska děje ve Francii, to znamená žluté vesty a to hnutí vlastně těch nespokojených lidí z těch, řekl bych, periferií, kteří jsou naštvaní na ta centra, kde vlastně, kam se to všechno hrne, i včetně peněz, tak tento problém v Německu není a myslím si, že to je jeden z důvodů toho těch silných regionů, to znamená, nejsou tam tyto velké hnutí. Tak a už končím. K tomu, které druhy průmyslu by mohly nahradit ten uhelný, se dostaneme ještě později. Ale zůstaneme ještě u toho uhlí a u toho, co tady máme v zemi a u toho ovzduší, protože tady není pouze zdroje emisních povolenek, ale máme tady taky poplatky za těžbu nebo za vydobytý nerost. Možná bych teď dal na chviličku slovo i vám, paní Zuzano Vondrová, protože vy se pohybujete v několika evropských zemích s tím vaším projektem. Jak by podle vás měl být takový jako ideální model financování jako rozvoje uhelného regionu? No, já si myslím, že v souvislosti třeba s Pařížskou dohodou je nutné, aby investice byly opravdu nízkouhlíkové. A to je podle mě stěžejní věc. A nevím, jestli ještě chcete něco konkrétnějšího. Možná by věděli přímo lidé z regionu, jak to funguje. Jenom, protože tady vidím Michala Kučeru, což byl poslanec za TOP 09, který v roce 2015, tuším, že to bylo, tak velmi tlačil na to, aby se zvýšily ty poplatky za vydobytý nerost a aby větší část toho šla obcím, kterých se těžba týká.
Já se přiznám, že jsem to tehdy sledoval v nějakém přímém přenosu a tehdy ani místní poslanci nehlasovali pro. Tak jestli můžu jenom takhle předat mikrofon na chviličku mimo dosah kamery. Myslím, jste... Tak já děkuji, já teda postojím. Já děkuji za slovo, no je to tak, no já jsem v roce, tuším, nevím, jestli to bylo roku 2015, ale v každém případě v minulém volebním období, ten poplatek za vydobitý nerost, to je víceméně, ti z vás, kteří to neví, to jsou vlastně peníze, které si stát bere z toho vytěženého uhlí. To znamená, z každý ty tuny, která se tady vytěží, si stát bere nějaké peníze. Ty peníze vlastně si bere v nějakém násobku. Vy jste možná zaznamenali diskuzi na tom, jak velký ten násobek má být, že má být dvojnásobek, třinásobek, zaznamenali jste možná desetinásobek toho navýšení toho poplatku. Což je samozřejmě správná diskuze. Nicméně fakt je, a o tom se hodně nemluvilo, a to jsem se snažil tu diskuzi jako nějak na to přivést, je, kde ty peníze z těch poplatků končí. Protože když se na to podíváte, a to vlastně upravuje horní zákon, tak ono je to přesně rozděleno vlastně podle těch nerostů. Takže když se podíváte na černé uhlí, tak černé uhlí, když se dobývá černé uhlí, a tam možná to je trošku tady, co říkal tady pan senátor, tak Moravskoslezský kraj, Moraváci, tak černé uhlí 70% končí v té obci toho poplatku a 30% jde státu. Ale hnědého uhlí 30% končí v obci, a 70% bez státu, plus minus, no to není úplně přesně, ale jen tak pro orientaci. Já jsem navrhoval teda změnu toho rozpočtového určení, to znamená, aby ten poplatek se měnil, se trošku parametricky změnil, to znamená, ty obci tu stalo stejně 30%, a navrhoval jsem, aby tam ještě byl včleněn kraj, kde se ten nerost dobývá. To znamená, tam je přímo jmenováno hnědé uhlí těžba povrchovým způsobem a tam jsem navrhoval 40%. A ještě upozorňuji, a to bude poměrně dost velká debata do budoucna, na to se už zapomnělo, na ten velký volební tahák, který jsme tady měli před rokem a půl, a to litium, které tady máme v Krušných horách a další vzácné nerosty, protože to není jenom litium. Tak tam je ještě další kolonka a tam to je to samý nepříznivý poměr pro ty naše obce a respektive naše kraje, takže i v této kolonce 30% pro obce, 40% pro kraj, kde se tyto nerosty těží a zbytek do státního rozpočtu. Ta logika je naprosto stejná jako u těch emisních povolenek. Proč by peníze, které se těží tady, víceméně tady u nás, měly odcházet do státního rozpočtu a měly třeba končit na slevy na jízdném? Protože on nikde jinde nekončí než na slevách na jízdném. Je to naprosto stejná logika. Tehdy se nepodařilo to, co se dneska daří senátorům a jim držím v tom velmi palce. Tehdy se proti tomuto návrhu, protože já jsem to podával jako opoziční poslanec TOP 09, tak tehdy proti tomuto pozměňovacímu návrhu horního zákona hlasovali i poslanci z Ústeckého kraje, kteří byli samozřejmě v koalici. Takže hlasovali za to proti tomu poslanci ČSSD, poslanci ANO a poslanci tehdy KDU ČSL, kteří byli zvoleni za Ústecký kraj, respektive Karlovarský kraj ale nicméně byli v koalici, takže hlasovali proti. Jediný, kdo hlasoval pro, byl z koaličních poslanců, tak byl Jaroslav Foldyna, tedy nevím proč, bylo to tak. Takže to tedy neprošlo, nicméně tato iniciativa neskončila a možná, že vhodně doplní. Ten horní zákon, jestli jste zaznamenali, tak vláda znova vrací do hry s tím navyšováním poplatku a já v těchto dnech vracím znova do hry toto rozpočtové určení. Jo, to znamená, že možná, že bude zajímavý, že když to i tady páni senátoři zaznamenají, že takové něco se objeví ve sněmovně v následujících dnech, bude to víceméně změna toho parametrů v horním zákoně a když to i ze svých pozic podpoří. A já bych možná ještě k tomu poznamenal jednu věc, protože ona ty peníze, které končí tady v kraji a ne na vládě, my samozřejmě umíme nějakým způsobem využít, ale já chci jenom říct, že, a tady bych doplnil kolegy, my je umíme využít do jisté míry. Pokud to regiony nebudou mít jasnou vládní podporu,
to znamená, nebude jasný vládní program na obnovu těchto regionů, tak samotné ty peníze tomu neúplně pomůžou. Ty peníze nejsou úplně samospásné, můžou trošku pomoci, ale vyřeší to pouze jednoznačně, pouze ta komplexní vládní podpora, ale to více mi už tady kolegové říkali. Dejme tomu, že nastane teda situace, kdy sem všechny ty peníze z Evropské unie a z vydobitého nerostu a z emisních povolenek do kraje nebo do Karlovarského a Ústeckého kraje dorazí. Skončí těžba, což 2050 je možná jako příliš pozdě, asi skončí mnohem dříve. Co tady budeme dělat? Jak to hodnotíte, jak je teda Ústecký Karlovarský kraj připraven na dobu, kdy skončí těžba uhlí? Myslím, máme ty peníze utrácet za to, ale máme utrácet jako za, máme smysluplné projekty a smysluplné plány, za které můžeme utrácet. Možná bych dal taky slovo teď no, do mostu, že jo? Tak, dobrý večer. To je taková trošku nečekaná otázka pro mě, protože se tady byl představený jako optimista. Ale Mirek neřekl, že jsem i zastupitel a já jsem takový vlastně politický trošku pesimista v tomhle. Protože se trošku bojím té politické skvadry, která tady ten kraj ovládá, že to není dobrý nápad. Já bych možná pak se ještě vrátil k tomu restartu, protože jsme tady o něm asi mluvili málo. My jsme iniciovali schůzku s restartem, kde já jsem teda bohužel nebyl, protože jsem byl nemocný, ale byl tam tady můj kolega Honza Hrubeš. Tak možná, kdybychom, protože to je asi bude taková stěžejní věc, která... Máš mikrofon. Ne, myslím pro tebe jako návrat k tomu restartu, protože si myslím, že to bude dost podstatný projekt a myslím si, že tak, jak jsem teď v tomhle pesimisticky, tak si myslím, že to dopadne podobně jako ten ROP, jo. Protože dneska jsme se o tom bavili doma teda s mojí ženou, která to vidí trošku optimističtěji než já. Ale já si myslím, že pokud prostě budou oni jednat s těma samosprávama, který ovládají to tady teď, tak to budou jako špatně investovat peníze. Dobře. Zkusme tady teď vymyslet nějaký ideální model, který by mohl přispět k tomu, že tady vznikne smysluplný plán regenerace kraje a všechny peníze, které přijdou, tak budou utraceny smysluplně. Nevím, jestli na to máme, ale to tady jako vymyslet, ale... To je odvážná myšlenka, teda, jako to by bylo na Nobelovu cenu asi, jako to tady vymyslet také rychle. Já si myslím, že je několik překážek, jako, který nám brání v tom, aby jsme se posunuli dál. A tady vlastně jednou z prvních překážek, že jsou naši jako lídři, a teď nemyslím jenom na kraji, ale i republikoví. Tady byl jeden první prezident České republiky, který viděl dál, který měl přesah, který měl vizi toho, kam by měla ta společnost směřovat a který dokázal kritizovat, když se dělaly věci i třeba v souvislosti s životním prostředím špatně. Kritizoval montovny na zelené louce, degradaci velmi cenné půdy, rozrůstání těch měst bez koncepce a tak dále. Ale problém je, že ti další lídři pak vlastně na to úplně rezignovali. Naopak, když třeba tady Pithartova vláda stanovila ekologické limity pro těžbu s tím, že ten kraj by měl jít potom jiným směrem a že by se měla ta těžba někde zastavit a shodla se na tom celá řada odborníků a bylo to dáno jako neměnná věc, tak i ti lídři další prezidenti byli ochotní tohleto zpochybňovat a to si myslím, že tím napáchali obrovskou škodu, protože tím vlastně dávali šanci těm uhelným společnostem, že se to dá ještě zvrátit. A oni místo toho, aby se přehodili s tím kormidlem a začali uvažovat úplně jinak o jiném směřování toho regionu, o jiném směřování té společnosti, o investici třeba do rozvoje technologií, do vzdělání, tak vlastně pořád to nechávali spát a pořád čekali na nějakou vhodnou příležitost politickou, kdy bude možný torpédovat ekologické limity a vrátit se v té těžbě a pokračovat dál. A to i přesto, že se mezi tím ten svět posunul, že vidíme, co ten uhlík dělá, že to, co před 25 lety hlásal Al Gore a všichni se mu
nebo většina lidí se mu smálo, takže to prostě je fakt nespochybnitelný. A tímhle tím, že to spochybňovali naši lídři, tak tím nám ujel nám částečně vlak, se dá říct. Ostatili jsme spoustu času. Jediné, co jsme řešili s tou nezaměstnaností v regionu, že jsme našli podporu, to jsme říkali montovny a vlastně jenom jako málo kvalifikovanou sílu. Ale ta společnost, a teď myslím i celou republiku, tak prostě měla jít daleko masivnějším investováním do vzdělání a do technologií, aby jsme jako republika se dostali mezi ty vyspělé země. My místo toho jsme sami sebe degradovali. A to je teda ten handicap, který způsobili naši lídři a se kterým se budeme ještě hodně dlouho potýkat. A bude velmi těžké vysvětlit většinové společnosti, že ten, zvláště když třeba prezident Zeman před několika dny řekne, že těžba uhlí je prostě zlatá slepice a že alternativní zdroje nemají budoucnost, to je prostě neslýchané, protože já samozřejmě si uvědomuji stejně jako vy, že alternativní zdroje, obnovitelné zdroje mají svoje mouchy. Ano, jako víme to, že je to vlastně na počátku všechno, ještě pořád, ale já jsem to už někde zmiňoval před 25 lety, ty nejlepší podnikatelé, nejúspěšnější chodili s tím kufrem a byl to mobilní telefon, že jo. A teď jako to byl statusový symbol, že on má mobilní telefon. Jak strašně rychle se to překlopilo někam úplně jinam. Co dneska ten mobilní telefon dokáže, jak rychle se to rozvinulo. To říkám jenom jako příklad, že stejně tak se budou vyvíjet ty obnovitelné zdroje a že teda říct, že nemají budoucnost, protože dneska mají různý mouchy, protože to stavíme na špatných místech, protože zaneřádíme krajinu solárníma panelami, místo toho bychom to dávali na střechy a na brownfieldy třeba a tak dále. To není důkaz toho, že by obnovitelné zdroje byly špatně. To je jenom důkaz toho, že my ještě tápeme a nevíme, z který správný strany to uchopit. Tak jako, to je ten problém. A tak jako se ty mobilní telefony prostě hrozně rychle překlopily, tak to bude i s těmi obnovitelnými zdroji. Já chápu, že větrníky nemůžou být všude a ani to nechci a ty soláry taky ne. Ale od toho jsme Evropská unie, aby ty státy spolupracovaly. Od toho můžeme využít Baltské moře a Severní moře, kde jsou mělká místa, kde můžou stát i větrníky, kde pořád fouká a kde to může být obrovský projekt. Stejně tak jako jich Evropy nebo dokonce Sever Afriky, kde jsou území, které jsou nevyužitelné pro zemědělskou produkci a kde můžou být ty solární panely a můžou tady ty dvě energie v rámci přenosových soustav, který zase trpí dneska různými dětskými chorobami a kritizujeme to blackouty a tak dále, ale i to půjde zvládnout. Ale znamená to investovat do technologií a investovat do vzdělání a ne investovat do montoven a ne si myslet, že cesta je v tom, že budeme pokračovat v dobývání uhlí a to teda jsme tady zmiňovali většinou ty regionální a lokální problémy, ale musíme, a to říkala Zuzana, taky myslet na ty globální problémy a ty už dneska jsou nespochybnitelné. Takže ty škody, které byly způsobeny, jsou velmi vážné a čím dřív si to uvědomíme celá společnost, tím dřív s tím budeme moct něco udělat. Jo. Já tady jenom na to navážu, že jsem dneska zachytil zprávu, že Ústí nad Labem je asi hodně díky Martinu Hausenblasovi prvním českým městem, kde se budou moci testovat samoředitelná auta, takže to je něco, kde se slovo inovace dá určitě použít. Já jsem si ještě vzpomněl jeden špatný příklad, teď z poslední doby se k tomu vrátím, skáču do řeči, omlouvám se. Nejenom to, co řekl Zeman před několika dny, ale ty úvahy, že se elektrárna Počerady, která je za dobou svého života, prodá Tykačovi, který když to koupí, tak to samozřejmě nezavře, tak to bude dál používat, jak dlouho to bude. A proč bychom jako republika neměli vyslat signál, že dostáváme rozum a prostě říct, že zavřeme ten uhelný zdroj. Když Zemanova vláda, za ní se najížděl Temelín, tak tehdy tvrdili, že jakmile se najede Temelín, tak se zavřou uhelní elektrárny v severní Čechách. Ani jedna se nezavřela. Počerady by mohla být první a uvažujeme, že bychom tam mohli něco ještě vydělat, ale za jakou cenu? Za cenu vypouštění dalšího bordelu do vzduchu. Omlouvám se. Navážu teda na to slovo inovace, které se používá
v souvislosti se samoředitelnými auty v Ústí nad Labem asi smysluplně nebyl, dává to smysl. Vím, že v Karlovarském kraji se uvažuje taky o tom, že by tam BMW testovalo svá samoředitelná auta, ale když se bavíme o slovu inovace, tak a to, o tom jsme se bavili před začátkem diskuze tady se s paní Zuzanou Vondrovou o tom, že slovo inovace velmi často používají třeba i právě zástupci uhelných společností, třeba právě proto, aby se tvářili, že vlastně to všechno funguje a aby se tady udrželi pořád ten svůj biznis. Co pro vás znamená teda slovo inovace? No, já jsem přesně zmiňovala to, že často se stává, že o financování žádají projekty, které se snaží nějakým způsobem to uhlí zpracovávat a pod záštitou nových technologií, tedy opět narážíme na to, že se nejedná o nízkouhlíkové technologie, takže to z mého pohledu nejsou moderní technologie, ale zastaralé a nedívají se do budoucna. Pan senátor Rabas zmínil obnovitelné zdroje energie. Já si myslím, že to je velká budoucnost, myslím si, že samozřejmě mají své mouchy, ale v současné době je evropský podíl tedy obnovitelných zdrojů energie asi přibližně 30%, s tím, že za posledních 10 let se zdvojnásobil, takže skutečně se tady bavíme o něčem, co má velmi dynamickou tendenci. A když tedy mám mluvit o nějaké budoucnosti, tak si myslím, že pokud se podíváme třeba na nějaké úspěchy, které se v historii udály v souvislosti s uhelnými regiony, tak například v Anglii nebo v Německu byl velice úspěšný vlastně přerod uhelného průmyslu na služby, na terciální sektor, což je velice dynamická součást hospodářství a myslím si, že to je určitě velká perspektiva pro tento region. Abych u toho zůstal, u toho, čím tady ten náš region může být, ale teď bych poprosil ještě Karolínu, jestli by se podívala na to, co je tady na zdi, a jestli by uhádla, kdože je autorem tady toho výroku, a jestli by na něj mohla nějak zareagovat. Já to přečtu, přál bych si, aby za 10 let byl kraj místem, kde se sice těží uhlí, ale stát to lidem štědře finančně kompenzuje, takže máme moderní a kvalitní nemocnice, včetně špičkového onkologického centra. Tak já, pokud se nemýlím, tak to je výrok pana hejtmana, Oldřicha Bubeníčka. Já to teda považuji za dost úsměvný a zároveň smutný výrok, kdy teda pan hejtman si je vědom toho, že teda ta těžba uhlí má negativní vliv na zdraví obyvatel svého kraje a obecně obyvatelstva. A chce jim to teda kompenzovat kvalitními nemocnicemi a ještě teda špičkovým onkologickým centrem. A to všechno teda na úkor toho, aby se udržela ta pracovní místa zaměstnanců těžebních společností, pokud to tak teda chápu správně. To mi přijde teda jako hloupost. Já jako určitě chápu, že ti lidé, kteří pracují v těch těžebních společnostech, mohou být třeba primárními živiteli rodin. Na druhou stranu to opravdu má negativní vliv na zdraví obyvatel a tím pádem i vlastně na ty ostatní živitele těch rodin. A proč bychom tedy měli 10 let ještě teda uměle udržovat prostě něco, co stejně za těch 10-15 let prostě už nebude fungovat, že jo? Vytěží se všechno. Proč? Vy jste teď studentkou Mosteckého gymnázia a myslíte si, že za 10 let ještě budete mosteckou občankou nebo se vydáte někam jinam? Jak to vnímáte? No, tak já se teď chystám teda na vysokou školu a musím říct, že v Mostě bez pár let žiju celý svůj život a ráda bych se do Mostu vrátila po vysoké škole. Ale obávám se, že třeba ani nenajdu vlastně uplatnění pracovní, takže určitě ráda bych se tam vrátila. Paní Vondrová už tady otevřela to téma, že
ty uhelné regiony v zahraničí, úspěšné regiony, tak se přesměrovaly na služby. Zkusme se bavit konkrétně, co by to vlastně jako mělo být za služby, nebo jak se tady má změnit Ústecký a Karlovarský kraj, tak aby zaměstnanci ze zavřených dolů, kterých mimochodem už není tolik, jak se někdy těžební společnosti tváří, jak to udělat, aby se tady žilo dobře a rostli jsme ekonomicky, sociálně i řekněme environmentálně. Tak možná držíte mikrofon, zkuste to, kdybyste mluvil jste o tom, že byste těžko, že možná jako tady nenajdete zaměstnání, ale představte si, že jste tak, kdo může ovlivňovat vývoj ekonomiky v Ústeckém kraji, kam to směřovat. No tak já, o tom jsme se teda tady zmínili, já si myslím, že je rozhodně špatně ten krok, ať už teda těch jako regionálních politiků, že podporují vlastně stavbu těch montoven na, ať už na okraji mostu a vlastně do těch měst jako berou ty lidi, který prostě to řeknu hádlivě, ale prostě který prostě půjdou do těch montoven makat. A měli bychom se teda rozhodně jako odvrátit od jako tady toho konceptu. A myslím si, že by třeba konkrétně v Mostě mohlo vzniknout nějaké detašované pracoviště, nějaké univerzity, přitáhnout tam jednak ty mladé a myslím si, že by to třeba některé zahraniční firmy viděly jako třeba perspektivní město, kde by mohly otevřít pobočku nebo nějaké třeba výzkumné pracoviště nebo tak. V Poslanské sněmovně tento týden proběhla konference o snižující k tomu, že by některé významné státní instituce měly mít své pobočky nebo měly by sídlit nikoli v Praze, ale právě v regionech. Já k tomu teda ještě přidám, že příklad z Francie, kdy pařížský Louvre otevřel pobočku v asi 35 000 městě Lens a ta pobočka Louvre tam za první rok přitáhla 600 000 lidí a teď je to ročně kolem milionu. Můžeme zeptat České republice a tady prozradím, že Michal Kučera je tuším někde od Ostravy a mně se takhle zvenčí zdá, že Ostrava nás trošičku výrazně předběhla, protože když vezmeme třeba oblast Dolní Vítkovice, tak do celého toho komplexu v roce 2018 zamířilo přes 1,5 milionu lidí. Což, a to jsou to lidé, kteří sebou přivezli peníze, ty tam utratili, neničili tam životní prostředí, možná během Colors of Ostrava něco provedli, to nevím, ale zásadně nevypouštěli žádné zničující látky do ovzduší, nezůstávají po nich škody na krajině a přináší to sebou efekty. Já jenom poprosím Michala Kučeru, aby přemýšlel, čím to je, že ta Ostrava je o dost dál než Ústecký a Karlovarský kraj. Mně se to zdá, nevím, že to je pravda. A možná bych předal teď mikrofon Přemkovi, protože Přemek dělá ve Dvoře Králové, ředitele v ZOO, a tomu jste si taky před nějakou dobou měřili ten takzvaný multiplikační efekt. To znamená, co to znamená jeden člověk, který navštíví ZOO pro celý ten region. Já jsem smutný, když vidím, jak třeba v tom kraji mizí stavby a věci, které dávají tomu městu, obci, kraji duši, které jsou důležité, které tam prostě mají svou roli a jenom protože je zrovna nějaký krátkodobý business plán tam postavit další ze 14, 15, 16 supermarketů ve městě, tak padnou zajímavé objekty. Tady v Chomutově Vila Mertina nebo starý pivovár a takových věcí je. A příkladů je v celé republice celá řada, kdy mizí cukrovary a mizí staré fabriky, které mají své kouzlo jako industriální architektura. A je přitom mnoho příkladů ze světa, který je dál a kde dokážou to využít na nejrůznější účely. Teď je diskuze tady v Chomutově o městských lázních a ještě pořád to není ztracený, že by se nemuseli zbourat a mohli by se nějak využít. A to jsou věci, které, když se dobře uchopí, tak sebou nesou i pracovní místa, nesou sebou i generování prostředků.
Mirek zmínil tu studii, my jsme si ji nedělali, to se dělala Česká centrála cestovního ruchu, která se snažila nějak vyčíslit přínos kdysi východočeské, dneska teda Safari Parku ve Dvoře Králové pro ten region, a spočítali, že do té celé sféry, nejen veřejné, ale i soukromé, že ta zoologická zahrada v podstatě generuje prostředky ve výši asi 600 milionů korun jako pro ten region. A že do veřejné sféry z toho to dělá téměř 200 milionů korun. Takže i pokud tam nějaká dotace jde z toho kraje, tak je to pořád méně, než co ta zahrada, nebo ne ta zahrada, ale co díky ní se v tom regionu otočí a vyprodukuje. To je nesmírně důležité, aby si uvědomovali politici, že nejde jenom o rozpočet té organizace, třeba Chomutovského zooparku ve výši, já nevím, 50 milionů korun, pardon, ale že to jsou prostředky, které se na to nabalují, že někdo tam zpracovává někde úplně jinde v okrese krmení, někdo zpracovává potom třeba hnůj, někdo vyrábí potraviny, které se tam prodávají a tak dále, a tohle všechno generuje ty prostředky. A tady v tom Ústeckém kraji, přestože je to kraj, který má svá, a teď teda veme i Karlovarský kraj, aby jsme se nevymezovali, má své prostě ohromné hodnoty, krásy, celý ten pás Krušných hor, a to jak přírodní, tak historické, hrady, zámky, kláštery, prostě přírodní místa, přírodní parky, rezervace a tak dále. A neumíme to využít. Ty Dolní Vítkovice jsou prostě příkladem, jak jako industriální architektura, jak místo brownfield bylo využito tak, že tam míří prostě statisíce lidí a je to v tuto chvíli jeden z nejvíce navštěvovanějších turistických cílů v republice, patří určitě do první desítky. To je zcela jistě směr, kterým bychom mohli jít a kdyby jsme mohli vlastně sem přilákat nejenom prostředky v rámci republiky, ale i ze zahraničí, protože do toho Německa je to přece jenom kousek a dostat sem ty turisty z druhé strany hranic by neměl být zas takový problém. Jak to vidíte vy, pane senátore Balatko, jak by měla být podle vás namíchána ekonomika Karlovarského, Ústeckého kraje za pár let? To je zajímavá otázka, nevím, jestli je úplně na politiky, ale určitě rámcově ano. Já jsem tady udělal pár poznámek totiž, jako já zde zaznělo totiž takových několik věcí, které mě zaujaly a které si myslím, mě tak jako zase asociovaly něco jiného, jak tady vlastně mluvila tady slečna studentka z Mosteckého gymnázia o tom, nebo ta otázka, jako co tady vlastně dělat. Čím se zabývat. Tak minulý týden jsme se viděli s paní Vondrovou na velmi zajímavé akci v Praze, kdy v Evropském domě vlastně probíhal kulatý stůl, my ten takový hranatý, ale byl to kulatý stůl, a měli tam právě příspěvky z Německa, ze Slovenska a z České republiky, řekl bych, právě zkušenosti s transformací uhelných regionů. Nejdál jsou samozřejmě v Německu. A velmi mě tam zaujal vlastně příspěvek paní, která má na starosti participační projekt, nebo začátek vlastně celé té transformace německé vlastně části těch uhelných regionů, a oni začínají tím, že vlastně to téma zvednou. To, co teď děje u nás, my jsme teď na začátku, my to téma zvedáme, ale oni ho zvedají trošku jiným způsobem a myslím si, že moc se mi to líbilo o tom, jak o tom mluvila. To znamená, oni vlastně do toho regionu jakoby pustí tu informaci, že se tady začne něco dít, začne se prostě transformovat. Jako. To znamená, aby ty lidi to všichni věděli. Formou stánků v supermarketech prostě rozdávají letáčky prostě a teď to jako jede, má tu mediální podporu, je tam mailing jako, a vlastně to téma se nastolí. Tak a pojďme se bavit o tom, co tady chceme vlastně my, občané tady toho regionu dělat. Jako. A samozřejmě nemůže to nikdo nadiktovat z vrchu, nemůže přijít někdo z Prahy v uvozovkách a říct, budete tam mít tohle a ty lidi to přijmou, to tak vůbec není. Ono se to prostě musí celé odkomunikovat od spodu a ve spolupráci vlastně z toho nastavit jakousi a z toho potom vytvářet ty vize a to, kam to může být. Jako já si nedělám jako nějaký patent, rozumím, že já bych věděl, chci tady mít takovouhle továrnu a myslím si, že tudy je to správně. Možná ano, možná ne, ale každopádně myslím si, že to musí prostě projít nějakou větší
veřejnou diskuzí, protože takových těch pomníků různých politiků máme tady aspoň teda my třeba v Sokolově máme takovou jednu takovou velkou školu, takový velký pomník, to je jedno, ale nebudu to rozebírat. Každopádně nemyslím si, že to, co politik vidí jako vizi, správnou musí být zákonita správná. Myslím si, že se to musí prostě celé prodiskutovat a myslím si, že politik je o toho, aby vytvořil podmínky a hřiště. Já jsem tady mluvil hodně o penězích a peníze jsou určitě důležité, jsou podmínkou toho celého, aby se to vůbec dalo udělat, ale samozřejmě není to samospásné, ty peníze jsou jenom prostředek, bez kterého to nepůjde, ale který to nezařídí. Ty peníze sami od sebe, jak tady byl zmiňován ROP Severozápad nebo různé dotační projekty, které skončily někdy v vazbách a v nějakých nepodmíněných trestech, to taky umíme dobře i u nás. Takže ne vždycky se to prostě tímto způsobem může, ale každopádně, když se vrátím zpátky, myslím si, že to hřiště prostě je od toho, aby my jsme to hřiště prostě udělali, vykolíkovali a mohli na něm odborníci hrát co nejlíp a to je všechno asi. To jsem k tomu chtěl říct. Mluvil jste teda o té participaci a zapojování obyvatel. ROP Severozápad byl velmi uzavřeným programem, který v zásadě nebylo žádoucí, aby do toho občané zasahovali. Zároveň mám dojem, aspoň takhle lehce z dálky, že vládní program Restart je v tomto o něco otevřenější, než tady byl ROP Severozápad. A to jsem zapomněl říct, to mělo být taková perlička na závěr. Jako. Samozřejmě srovnávalo se tam s Restartem. Restart je tam, nebo to je jedno. Každopádně, když jsem to poslouchal, tu paní z toho Německa, jak tam prostě vypráví, co všechno, jakým způsobem komunikují a co všechno mají naplánováno, tak jsem si v duchu říkal, kolik to asi stojí. Jo. Nakonec tam tu otázku, já jsem říkal, to se na to zeptám, že mě to zajímá. Nakonec tu otázku položil někdo jiný z toho, od toho kulatého stola, jsem byl moc rád, že to zaznělo. On ten rozpočet, který na tu participační část toho projektu, tak je 8 milionů euro. To je nějaká suma. A pak se k tomu vlastně pro srovnání, abyste viděli program Restart, který se tváří poměrně otevřeně, tak mají 2 miliony korun českých ročně pro vlastně oblast celých těch třech krajů, tak mají na komunikaci s občany. Jako, bavíme se o těchto dvou, jenom to ještě porovnám. Mám pocit, že ten Restart dohromady ty tři kraje, tak to je zhruba asi 2,5 milionu obyvatel, jestli se nepletu, možná nebyl úplně přesný. A tam těch 8 milionů euro je vlastně investice do regionu, transformace regionu, který má asi 1,2 milionu obyvatel. Takže jenom to jsou ty poměry, v jakých se prostě pohybujeme a opravdu to stojí peníze, aby ten projekt na něco stál. Jako, jo, jsme úplně diametrálně jinde. A to si myslím, že pokud se do toho nedá, tak ten úspěch může, řekl bych, trošku kopírovat ten ROP Severozápad, což bychom neradi asi opakovali všichni. Ono je právě trošku škoda, že ty zahraniční zkušenosti jsou. Já tamhle na zdi věta, příliš mnoho úsilí jsme věnovali fyzické obnově prostředí a příliš málo obnově komunit. To je věta z vládního materiálu, a teď se omlouvám za mě angličtinu, Renewal Neighborhood Unit, někdy z 90. let. A tehdy vláda Tonyho Blaira, možná to bylo někdo na začátku 2000, tak usoudila, že vlastně ty peníze, které směrovala do restrukturalizace hlavně severní Anglie nebyly využity účelně, protože zkrátka dobře investice do betonu nestačí. A proto potom měla jako dalších 20 let projekt na masivní zapojování obyvatel do přeměny těch regionů. Mně přijde trošku škoda, že o těch chybách v zahraničí víme a že se jako nepoučíme a vlastně opakujeme a tím vlastně jako oddalujeme dobu, kdy bychom tady už mohli nějaké úspěšné projekty a tak dále. A poprosím vás, když se tak významně koukáte na mě, paní, jestli byste k té participaci a k tomu, jak zapojovat veřejnost, něco řekla, jestli se tím zabýváte vlastně v Centru pro dopravu energetiku. Ano, my se tím zabýváme, my vnímáme zapojování veřejnosti jako skutečně klíčovou věc, protože vlastně obnova uhelných regionů by měla být, aby byla smysluplná, tak by měla být sociálně ohleduplná. A může být sociálně ohleduplná jenom za předpokladu, že dochází k nějakému dialogu. A přesně jak říkal pan senátor Balatka, mělo by být nějaké hřiště definované, kde jsou zapojeni všichni aktéři. A myslím si, že je třeba skvěle, když jsme se tady bavili o tedy restartu, tak ta myšlenka nějakého dlouhodobého plánování
a dlouhodobého nějakého výhledu pro uhelné regiony je klíčová. Myslím si, že je skvělý, že něco takového máme. Ale teď je otázka, jak to uchopit a jak opravdu zajistit tu udržitelnost. A myslím si, že to, co regionům chybí, nebo to, co uhelným regionům chybí, to, co tady v Ústecku je potřeba zajistit, tak to nejvíc vědí tady místní obyvatelé. A je skvělé, že máme odborníky, kteří řeknou nějaké dlouhodobé výhledy, ale do těch rozhodovacích procesů by občanská společnost teda měla určitě zasahovat a měla by se jí dát příležitost. A to vnímám jako opravdu zásadní věc, aby hlasy byly vyslyšeny, co se tady má dělat. Já jenom tady, není to tak, že by ten restart byl úplně uzavřený, tam ta možnost připomínkovat ty dokumenty nebo akční plány, jak se tomu říká, je. Podle vás tady není dostatečná, nebo jak to vnímáte, to, jakým způsobem restart umožňuje zapojit se občanům do formování toho, co se bude v krajích dít? No já možná, asi všichni vědí, jak restart funguje, nebo možná máte jenom tak třeba letmé tušení, ale jako podle mě restart má teda dva hlavní dokumenty, jenom tak pro shrnutí. Jeden je nějaká dlouhodobá strategie, nějaké zásady, které jsou definované ve strategickém rámci, a potom je druhá věc, což jsou takzvané akční plány, To je dokument, který se každý rok obnovuje, každý rok se aktualizuje a obsahuje seznam projektů, které se budou nějakým způsobem financovat nebo na kterých má restart zájem, aby byly podpořeny. A já si myslím, že ta tvorba akčních plánů by měla být skutečně tvořena participativním způsobem a myslím si, že často, když se třeba bavím s místními lidmi, tak oni se v tom trošku ztrácí, ten restart jim přijde abstraktní a to uchopení vlastně toho restartu v tomhle tom trošku pokolísává, takže to zapojení veřejnosti podle mě není tak propracované, jak by být mělo. Bavíme se o té participaci, o tom zapojování veřejnosti a znovu zmíním Ostravu. Město Ostrava investuje, a teď nevím kolik milionů, ale myslím, že to je 10-20 nevím kolik, ročně do takzvaného talent managementu. Zkrátka dobře se soustředí na to, aby vychytávali ty lidi, kteří něco umí a aby je podpořili. Přiznám se, že jsem nezaznamenal žádnou podobnou aktivitu, nějakou cílenou spolupráci s talenty v Ústeckém nebo Karlovarském kraji. A možná by jako Luděk Prošek mohl vlastně jako říct, kdybys byl tou osobou, která dostane za úkol hledat talenty v Ústeckém kraji, jak na to? Jak bys na to šel? Připomenu, že Luděk je pedagog mostecký. Zase pesimistický asi. To trošku optimističtější bude v tom případě. Ne, určitě ne. Já bych možná tady se vrátil trochu k té Karolíně, která říká, že pro ten region by bylo dobrý to vysoké školství. Já s tím úplně nesouhlasím. Já si myslím, že podstatou, aby se ty mladí lidé vraceli, není ta vysoká škola, protože oni, my vlastně máme, myslím asi Honzo, pět poboček vysoké školy a rozhodně to není studentské město, rozhodně tam nevidíte vysokoškoláka. Já si myslím naopak, že to vysoké školství už je tak přerostlý a jeho tolik, že a v těchto právě regionech není příliš atraktivní, neučí tam příliš třeba kolikrát kvalitní lidé, že jo. Takže si myslím, že hlavní věc, na kterou by se třeba ten restart v tom participativním financování měl zaměřit, tak je právě práce s těma talentama, s těma mladýma lidma, kteří se tam vracejí, třeba jako je tady Karolína. A já si myslím, že to je především, jak tady říkal už pan Rabas, tak to je ta architektura. Jsou to takové tři základní věci, které na sebe, které spolu souvisí. To je architektura, veřejný prostor a kultura. A myslím si, že to, co tady právě nefunguje, co funguje v té Ostravě, tak je právě třeba ta kultura. A ty mladí lidi tady vlastně nemají vůbec žádný vyžití, když to řeknu jako takhle jako jednoduše, ale vlastně tady i tu kulturní scénu a tu architekturu a ten veřejný prostor tak stále ovládají ty staré struktury.
Takže tady, když si teď vezmeme, třeba když budu mluvit o Mostě, že jo, tak tady máme divadlo, který stojí 30 milionů ročně, ale prostě ty mladí lidi tam nechodí, protože to divadlo vedou už 30 let stejný lidé. Je to prostě špatný. To samý s galeriema, vlastně s architekturou, dělá tam architekt, který prostě... Takže si myslím, že tohle je jakoby zásadní věc, aby se tam ty peníze jakoby dostaly, aby se participovalo s těma mladýma aktivníma lidma. A to je zase ale ta politika, no. To je, my máme mladýho primátora, že jo, ale který, když se tady vrátíme k tomu uhlí, tak je to jeho tchán je vysoce postavený manažer ve Vršanský uhelný, takže město je schopný za 2,5 milionu ročně se prodat tak, že vlastně nevystupuje vůbec proti ty uhelný lobby a že se dostáváme do taky jako pasti, no. Jo, takže jsem tě představil jako toho optimistu a zatím to tak nevyznívá, tak potom si naléž se na další otázku teda. Jenom tady doplním, že tady v Ústeckém kraji se teď formuje nějaká skupina, řekněme, nezávislých kulturních manažerů, producentů a umělců, kteří se snaží spojit a nějak se třeba dostat i do toho vládního programu Restart. A vlastně chtějí směřovat, a já jsem teda toho součástí se přiznal, tak nebudu mluvit moc dlouho, aby to nevypadlo, že tady vedu prostor. Zkrátka a dobře, víme, že třeba v té Británii nebo v Německu ty takzvané creative industries hrály velmi významnou roli nejenom při budování nové tváře těch regionů, ale taky při přivádění peněz do regionů, protože umění a kultura a všechny ty kreativní odvětví, reklamní agentury a tak dále, nejsou jenom volnočasovou zábavou, ale je to regulární ekonomické odvětví, které přivádí peníze. A třeba na severu Anglie to ve své době bylo odvětví, které nejrychleji rostlo. A navíc má tu krásnou vlastnost, že láká ty lidi k tomu, aby byli aktivní ve svém městě a vrací je do regionu. Je to prokazatelný a měřitelný. Já bych rád, aby tady někdo řekl trošičku něco optimistického, jakože tady vlastně se jako trošičku utápíme v tom, co je špatně, ale na druhou stranu je tady třeba Karolína, je tady vlastně relativně dost lidí, které to téma zajímá. Tak si myslím, že tady nějaká síla, která dokáže Ústeckým a Karlovarským krajem, musí být. V Ostravě ji mají, to pak ještě pořád myslím toho Michala, aby nám to vysvětlil, čím to je. Možná by mohl vlastně tečko vysvětlit, čím to je, že Ostrava je dál než Ústecký a Karlovarský kraj, nebo jestli to je vlastně pravda. Tak ještě jednou děkuji za slovo. Já jenom abych vysvětlil, co tady říká Mirek Koranda, proč Ostrava a Ústecký kraj. Já jsem se v Ostravě teda narodil a žil jsem tam do roku 89 a od roku 89 žiju tady v Ústeckém kraji, takže já vlastně celou dobu mám možnost srovnávat poměrně jako z vlastní zkušenosti dva vlastně podobně strukturálně postižené regiony. Jo, nejenom z doslechu, nebo z nějak, ale žil, tam jsem strávil dětství a tady vlastně jsem se oženil, mám tady dvě děcka, postavil jsem si tady domeček, takže z té své, řeknu, rodinné zkušenosti zase Ústecký kraj. Takže proto ty dvě zkušenosti a ty dva kraje celkem dobře znám. A opravdu ta Ostrava je dál. Jo. Těch momentů je několik. O jednom tady už mluvili kolegové pánové senátoři, když řekli, že jinak se chovají politici, kteří jsou zvolení za Moravskoslezský kraj. Ti skutečně tahnou zadem pro vás. To bylo vidět v té sněmovně. V okamžiku, když se jednalo o Ostravu, tak prostě odhodili trička stranická, drželi se kolem ramen, my jsme Ostraváci, my chceme dálnici do Ostravy, my chceme tohleto a prostě přesto nejel vlak. Byli to prostě Ostraváci. Takže to je asi nějaká taková, řeknu, sounáležitost s tím regionem, to je první bod. Druhý bod je skutečně to, že ta Ostrava a ten Moravskoslezský kraj má skutečně regionální centrum a to je Ostrava. Já se tady omlouvám, že se teďka nechci dotknout Ústeckého kraje, ale prostě Ústí nad Labem není regionální centrum Ústeckého kraje, to si musíme uvědomit, aspoň ne přirozený. Jo, já bydlím v Lounech a v Lounech nejede do Ústí snad vlak přímej. Já když se do Ústí, tak snad přesně na Mostě nebo nějak, jo, takže prostě lidi od nás nejezdí do Ústí nad Labem vůbec, to prostě není regionální centrum. Jo. Do Ostravy, když v Moravskoslezském kraji, kde jste v jakémkoliv větším městě nebo obci, tak vám potamtud jede vlak nebo autobus do Ostravy. Jo. Takhle to prostě, ta rozstředivá síla ty Ostravy je fakt jako obrovská. Jo. A proto ta Ostrava je obrovskou hybnou sílou toho Moravskoslezského kraje. V
té Ostravě to není jenom ty, jsou ty Dolní Vítkovice, ale to jsou ty Colors of Ostrava, to bylo zmiňovaný, to je Zlatá Tretra, jo? To fakt jako nepodceňujeme, to je obrovský silný, to je fakt jako symbol Ostravy dneska, jo? To je z poměrně jako nevelkého nebo takového, řeknu, nevýznamného atletického závodu, dneska to je jeden ze světových podniků, jo, a ta Ostrava to fakt jako obrovsky umí prodat jako politicky, jo, tu Zlatou Tretru, jo, a jsou to jako další, a Stodolní, jo, třeba, to je fakt úsměvná záležitost, to je prostě ulice, jako je tady, jako řeknu, ta Nerudovka, jo, to je prostě Stodolní, jenom se tam otevřeli hospody, jo, a udělali z toho prostě obrovský show pro celou republiku, jo, prostě jako nechápu, jak je to možný, ale to tak prostě, jo, jo, a těch momentů tam je jako kdyby celá řada, jo. A myslím si, že to je skutečně ta regionální dostředivost té Ostravy a to nešťastné a to regionální rozpoložení Ústeckého kraje. Ústecký kraj jednoznačně doplatil na to, že se zrušily okresy. Jo, ta regionální samospráva, která tady není, jo, tak to prostě tomu, řeknu, nešťastně postiženému Ústeckému kraji právě tím vysídlením a těmi dalšími faktory, které tady jsou, tak tím, že tady není ta samospráva okresní, že vlastně ten okres se nedokáže o ten svůj region jako postarat samosprávně, jo, tak to ještě jako kdyby víc ty lidi odcizilo od správy toho území. Jo, takže vlastně fakt v těch Lounech my chceme řešit, já tam jsem na radnici jako radní, jo, a my chceme řešit nějakou vycházkovou trasu po okolí Loun, takže to se týká asi tří katastrů, tří obcí a řešíme to v Ústí nad Labem na kraji. No, my jsme to řešili prostě samosprávně v rámci nějakého regionu nebo okresu nebo něčeho. Jo. A toto je fakt jako poměrně jako taky jako nešťastná záležitost. No a já bych tady trošku oponoval k ty vysoké škole. Jo. Já si myslím, že právě Vysoká škola Báňská v Ostravě sehrává obrovskou silnou úlohu. Bohužel na rozdíl od, a teď fakt nechci být jako negativní, ale od Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, jo, kdo jste dneska byl na Báňské v Ostravě, tak to je obrovsky silná univerzita, moderní, technicky vybavená a ona hlavně má jednu obrovskou výhodu. Ona velice silně spolupracuje se všemi těmi podniky, firmami ve svém okolí. Jo, tam ti manažeři, oni jsou v těch různých grantech, fondech a tak dále, ty vysoké školy, zase ti profesoři jsou prostě účastní, jsou propojeni právě s těma firmama na těch svých aktivitách. Jo. Takže tam ten region je skutečně jako dneska velmi sepjatý, a on tím sepětím on se dokázal posunout skutečně velmi výrazně, teďka už bych řekl, i nad úroveň Ústeckého kraje. A úplně poslední poznámku, kterou bych to uzavřel, a to se tady týká té debaty ohledně toho restartu, který já nepovažuji za úplně šťastný projekt, protože já tomu říkám, že to je takové trošku štítko pro nás, jo, kteří nám prostě říkají, hele, mám tady slibujeme nějaké peníze, které by tady stejně by měly přitéct do toho regionu. Ty peníze by tady stejně měly přistát, tak jako tak, jenom se kolem toho prostě takhle jako povídá. Ale chtěl bych na to upozornit jednu věc, jo, o kterou bychom měli stát velmi. My tady máme vládního zmocněnce pro Karlovarský, Ústecký a Moravskoslezský kraj. Proč? Proč? Já si myslím osobně, že ty regiony mají úplně jiné potřeby. Úplně jiné potřeby. Ostrava má úplně jiné potřeby než náš kraj. Jo. Jestli tady má být nějaký vládní zmocněnec, tak má být pro náš kraj a pro Karlovarský. Ale nech má Ostrava svého vládního zmocněnce. Protože oni řeší úplně jiné problémy. V okamžiku, když se, a ještě navíc, já nevím, jestli tam je pořád pan Čenčala, pořád, že? Takže pan Čenčala z Třince to řeší, náš kraj. Jo. A to je jenom ukázka toho, jak si dokážeme tady prostě prosadit své zájmy. Takže zase v Ostravě si prosadili svého vládního zmocněnce, pana Čenčalu z Třince, který asi neříkám, že prioritně řeší teda Ostravu, ale tak asi víme, jak to je, že jo? Jo. A Ústí nad Labem je na druhém konci republiky, než bydlí pan Čenčala, vládní zmocněnec pro náš Ústecký kraj. Takže tam bych viděl třeba jednu z věcí, která by se měla třeba změnit. Ta se dá změnit vlastně víceméně administrativně téměř hned. Díky. Já tady udělám ještě jednu věc, že ještě jednou mikrofon pustím takhle do publika. Předtím, než se blížíme teda ke konci, abyste věděli, ale protože tady několikrát zaznělo téma architektury, my tady máme přinejmenším
Mám tady dva chomutovské architekty a před začátkem diskuze jsme se bavili o tom, co nám dneska jako podnět přistálo na Facebooku, a sice, že funkce, řekněme, krajského architekta dává relativně smysl. Možná by to dávalo smysl i s ohledem na to, že tady nemáme teď to, podle Michala Kučery, regionální centrum, možná i to dokáže řešit něco, jako je ten krajský architekt, tak s dovolením předávám mikrofon. Dobrý den, já jsem Rudolf Vyščor a jsem z Chomutova, a jsem tedy architekt a v podstatě jenom za architekturu chci asi říct, že vlastně jakoby ta architektura není samospásná. Ona potřebuje společenský zadání a to netvoří ten architekt, ale to tvoří ta společnost. A vlastně tam, kde neexistuje jakoby to zadání, tak ten architekt jako není schopen jako vymýšlet krásný veřejný prostory, nebo jo, je to vždycky jakoby nějakým způsobem. Ze světa je známý ten případ i Brazílie, když se jako Brazílie prostě rozhodla, že si udělá politický centrum a udělá ho úplně odtrženě prostě od Rio de Janeiro a těchto těch věcí, tak vzniklo umělé město. A to město se potýkalo vlastně se strašnou spoustou jakoby problémů. Jo, nás na to může jedině těšit, že tam byl ten Joselino Kubíček, že jo, ten náš rodák. Jako. Takže architekti jsou připraveni a co se týče, myslím si, že na rozdíl od toho ostravského regionu, vzpomínaného tady, tak, že ten náš region má daleko víc přerušený ty urbanistické vazby. Tím, že se tady jednalo vlastně o nějakou teda povrchovou těžbu a ta Ostrava jako to jasný centrum vlastně těch jednotlivých sídel teda okolo, tak tam se jednalo teda o hlubinnou těžbu a ta byla navázaná vlastně na ten hutní průmysl. A z toho těží si, troufnu říct, teda i jakoby jiná síla té vysoké školy. Jo. Tak jenom takhle krátce jsem připravený na debatu. Jenom, že ta funkce toho krajského architekta, jestli to... Jo, takhle, pardon, tak já se necítím tak oprávněný k tomuhle jako hovořit. Ale samozřejmě, čím víc jakoby ta hierarchizace toho plánování rozvrstvená, až po ty městský architekty, ale kteří doopravdy fungují, tak si myslím tím líp. Jo. Je to jako samozřejmě jako ten protipol toho centrálního plánování. Jo. Tak jen takhle. Já bych teda chtěl krátce reagovat, protože samozřejmě si nemyslím, že architekti spasejí svět, ale myslím si, že třeba mladí architekti nám pomůžou trošičku. Ale já bych tady uvedl jeden příklad z Mostu, protože my jsme teďko vyhráli u nadace proměny revitalizaci, rekonstrukci parku Střed, kde je jasnou podmínkou participace veřejnosti a vlastně komunit. A takže si myslím, že tam to určitě funguje. Já si myslím, že takhle by to mělo fungovat jakoby všude. My třeba budeme za kulturní dům v Mostě, který vlastně jako místní architekt téměř nechal zničit, jo? Takže se tam, já nevím, Ondřej Beneš za to bojoval, jestli jste to nějak chytli. Takže a teďko jsme dost v kontaktu s Janou Kubánkovou, kterou jsme protlačili do takové neoficiální komise na město, a ona je fakt vynikající urbanistka, že jo, a zabývá se třeba sídlištěma. Takže si myslím, že to spojení právě těch kulturních lidí, těch institucí kulturních a té veřejnosti, která na tom participuje, tak pak samozřejmě to v ničem jiném. Nemyslím si, že architektura sama jakoby spasí svět, jo. Ale teď se bavíme, sledujeme třeba v Praze Transgas, že jo, nebo Kotvu a... Takže si myslím, že to je věc, která třeba právě pro ty mladý, buďme pozitivní, protože oni už nemají takovou negativní zkušenost třeba s tou socialistickou architekturou, kterou tady máme, že jo. A no jasný, takže a já si myslím, že tady máme fakt, jako to, co se páchá teď, tak třeba nebyli, ať jsem jako veliký antikomunista, tak jako ani komunisti nebyli schopní, jako měli tam, já nevím, procento na umění, že jo, a dělali to kvalitní architekti, dneska se to dělá bez architektů a... Marian Bystroně tady na mě hází oko. Asi chce mikrofon. Dobrý večer, já se jmenuji Marian Bystroně a jsem zastupitel v Chomutově. A snažím se tady nějak, já jsem po dvoudenním maratonu pracovním, takže jako se mi nedaří úplně udržet pozornost, ale přesto se snažím nějak reflektovat nějak tu diskuzi tady. A jednak mně připadá, že to srovnání s Ostravou nesedí, protože s Ostravou máme dohromady jenom to jedno slovo, a to je uhlí. Jo? Ale jinak žádné srovnání s Ostravou není. Ostravský region si uchoval svoji osobitost a
tady padly různé termíny, ale vyhnání původních obyvatel tam proběhlo v nesrovnatelně menší míře a po okrajích a ještě jakoby se netýkalo jenom Němců a bylo jinak, ale tady jsme prostě vyhnali celou kulturní společnost, která tady tvořila dějiny několik století a to vákuum jsme zaplnili, co se tak namanulo a my jsme toho potomci, teda aspoň co jsme se tady už narodili, jo, ale to je úplně jiná situace. Jo, a to je důvod, proč si jako vlastně toho svého regionu nevážíme. A to je i, když v té úvaze budu pokračovat, tak je to i důvod toho, proč Ostrava dokáže být hrdá na svoji Stodolní ulici, která objektivně je směšná, jo, ale my nejsme schopni si tady pochválit vlastně nic. Jo. Já to vnímám, já jsem jako velmi velký pesimista, ale jak to tady tak jako zaznělo, tak já třeba most, který architektonicky je v háji, že to město vlastně se jmenuje furt most, ale je to úplně jiný most, ale obdivuju za to, že dokáže po celý ty dlouhý období živit vlastní divadlo. Jo? To je přece jako něco, co v severních Čechách je naprosto výjimečný a já to mostu závidím. Jo? Já chápu, že ten soubor nemusí působit progresivně a aby přežil v mostě, no tak jako nedělá alternativní scénu prostě a je to hezký zpívání, ale v porovnání s tím, co se děje někde jinde v severních Čechách, mně připadá úžasný, že obecná shoda v Mostě, ano, my živíme 30 milionama ročně divadlo. Jo? A netroufám si vůbec hodnotit kvalitu toho divadla, ale už jenom to, že dokážou se mostňáci na tomhle shodnout, je úžasná. Chomutov se, já nejsem objektivní, ale Chomutov se jako na téhle částce shodne jenom u hokeje. Jo? U divadla rozhodně ne. Jo, ale zase možná jsem pesimista a měl bych být hrdý na ten hokej chomutovský. To samý si myslím o univerzitě. UJEB určitě není nejlepší škola v Čechách, to je pravda. Ale na druhou stranu za těch 20 let, kdy to Ústí nějakou univerzitu bojuje, jako buduje, tak aspoň ta čtvrť kolem univerzity vypadá jako univerzitní město a má atmosféru univerzitního města. To je hrozný posun, že jo, dřív to byla s prominutím Pajda, která rozhodně atmosféru univerzitního města nedělala. Čili možná máme začít u sebe, a já zvlášť teda, a máme prostě věřit tomu, že tady něco děláme dobře a koukat na to pozitivně, protože v tom se vlastně lišíme. Oni, ty Ostraváci, taky všechno nedělají skvěle, ale když si věří, tak to taky prosadějí. Mariane, děkuji, protože tím si to krásně navedl ke konci. Jo, tak ještě předám mikrofon. Dobrý den, já se jmenuji Petr Dělica a tady bydlím už nějakých přes 50 let, takže to. Ale chci říct jednu věc. My jsme tady před 11 lety udělali takovou partu lidí, kteří měli zájem prostě proto něco do toho vymyslet, co se týče technologie. A chci říct jenom tohle, že jsme to udělali následovně, že máme takovýhle projekt. A když se kouknete tady na to, tak to jsme teďka vymysleli, je to v roce 1908 to dělal Tesla. A my jsme to měli 11 dní, teda 11 let jsme to měli u sebe. A říkali jsme to přece není možný, že by ten Tesla tady to udělal. A teďka ho máme. A má to jednu velkou výhodu. Když se tak koukněte, kdo má nějaký plyn na barák, jo. Tak my tady to veme, postavíme to k tomu a má to dvě fotovoltaiky a udělá to tu samou práci, toto, aby to jenom vemete a vyhodíte všechny elektrický, plynový, sračky, co tady dělají,
ten brej a obě nenávidím tady. Tady jsou mimochodem ještě přinejmenším dva energetice další, takže možná, že potom až skončíme. Jo, tak když to tak bude to... Tak individuálně. No, my jsme to už udělali tak, že jsme to dali do výběru, máme normální papír, všechno. Teďka nám udělali to, že nám udělali petici, že máme nějakých 1,5 miliardy korun. Když jsme to prodali, ale my to zatím to prodáváme momentálně nějakých 300 milionů. Já jsme po té diskuzi tamhle pan Gabriel, to jeho syn, a ty se takovými věcmi zabývají, tak možná jo, kdyby mohli se o tom bavit s nima. Tak je to prostě, jinak jsme jen Cluster Envira, jsme ze společnost, jako SROčka, není to SROčko, to ZS. Jo, takže kdyby to přijel kdokoliv, tak prostě do kadeci to může dát. A lehce to odtopit, ale myslím, že si to rozdává. Ne, je to úžasné. Já jenom teda, Mariano tady hezky řekl, že bychom měli bychom začít být na něco hrdí a věřit v tomu, že se tady něco pozitivního stane. Já bych se pokusil tímto lehce jako zakončit, protože mluvíme nějaký o tom odsunu obyvatelstva, o té nějaké vykořeněnosti a tak dále. Já si přiznám, že já osobně tu vykořeněnost považuji lehce za kliše, nebo bych tam odpovědná nebost lidí, kteří tady chtějí žít a chtějí něco dělat. A přijdeme, že vlastně jsou někteří z nich tady v této místnosti, že je tady vlastně nějaká jako pozitivní síla, která může ten kraj měnit, tak bych poprosil, jestli byste máte tu pozitivní část svého proslovu dneska, tak jestli bys mohl začít. No, já si chci omluvit teda za ten pesimismus, a teď mě to teda úplně rozštípalo a úplně jasně tady vidíme, že ta Karolina je tady v menšině a my jsme ji vlastně úplně utloukli tím negativismem, že jo. A přitom to, co jsme si tady připravili, což vnímám na té škole strašně pozitivně a vůbec teď nemám teda na to žádnou analýzu, ale myslím si, že ten odliv lidí je furt velký, ale furt mi říká víc a víc lidí, že se do toho města vrátí a oni to prostě nevidějí negativně. A to si myslím, že a my jsme tady přesně zase předvedli, a to je asi to uhlí, no, protože myslím, že ta kultura je úplně jiná. Karolina má kapelu, je tam teď nový divadlo v Mostě, že je tam galerie a já si myslím, že ty lidi tam opravdu chtějí být. A není už to underground a to je právě to skvělé. Oni i bez těch peněz to umějí, ale už nejsou zalezlí. Oni prostě vylezou a udělají to a jsou schopni bojovat za klima a já si myslím, že je to úplně super. Jako. Tak já poprosím, jestli bys mohl předat mikrofon Karolině, potom že bychom udělali kolečko, které skončí tady pana hostitele. No tak já si myslím, že to, co tady Luděk říkal před chvílí, že vlastně jakoby ta kultura je vlastně jako jedna vlastně, je ten jeden důvod, proč vlastně ty lidi mají třeba nějaký vztah vlastně k tomu místu, kde bydlí, tak zase to vidím jakoby optimisticky, že vidím, že v tom Mostě se ta vlastně jako kultura nějakým způsobem buduje a to vidím jako strašně, strašně jako dobře, protože jo, je to jakoby jeden ten faktor, proč třeba bych se jednou ráda do toho Mostu zpátky vrátila po té vysoké škole. Takže myslím si, že základem toho je jako i budování nějaký té kultury, podpory těch mladých umělců. Tam, že jste tady nejmladší, žijou v Ústeckém kraji patrioti, nebo je to pořád ten vykořeněný Ústecký kraj? V tom programu jsou v tom místě nebo těžko říct. Ale myslím si, že určitě se v Ústeckém kraji najdou patrioti, několik jich znám. Je jich jako pár. Je těžko říct, jako, co je vlastně, kdo je patriot, jo? Jestli patriot je ten, kdo teda bojuje za to svoje bydliště, tak určitě, jo? Všichni, co tady teď sedíme. Ale to může být i člověk, který jako je na to svoje město hrdý a těch je jako určitě teda třeba hlavně v Mostě. Říkám, jich znám několik, takže určitě. Tak já poprosím pana senátora Balaktu nějaké závěrečné slovo, protože optimistické. Já se pokusím o optimismus.
Každopádně jenom, myslím si, že jsme na začátku nějakého docela zajímavého období a záleží, řekl bych, jenom ne, nebo nejenom na nás, ale myslím si, že podmínky máme třeba lepší než před 30 roky k tomu, aby jsme se nějakým způsobem pořádali s určitými věcmi, které tady jsou, a máme daleko víc věcí, které můžeme ovlivnit. A myslím si, že jsme na začátku, řekl bych, zajímavého období a byl bych velmi rád, kdybychom se tady třeba zešli za 10 let, jak to vám zjistili, kam jsme se teda posunuli, nebo jak. Ale myslím si, že to, že tady se o tom bavíme, to, že se to téma té budoucnosti těch našich regionů zvedá, je hrozně dobře a já bych byl rád, kdybychom nějakým způsobem byli jako by ty Moraváci, protože to Morava je na tom jinak i co se týká čísel, jako ten region už dávno, to, že jsme spolní do třech regionů, to si myslím, že už je věc právě přežitá a o tom to dneska taky hodně bylo, jako, takže myslím si, že kdybychom aspoň dotáhli tu Ostravu, tak by to bylo fajn. No, já si myslím, že jako Karolína je toho asi důkazem, že prostě tady nepřevládá nějaká jako patologická apatie v regionu, ale že iniciativy typu Fridays for Future a podobně, kdy se mladí lidé aktivizují, aby teda bojovali za svoji budoucnost, tak jsou dokladem toho, že jako je další důvod, proč být optimistou, a já prostě věřím, že se s tím nějak popereme, takže já to nevnímám jako negativně. Tak já zkusím tady, byla poptávka po nějakým pozitivním názoru. No, vždycky, když v té společnosti se objevuje, řekla se tomu i blbá nálada, tak někdy se to tak hromadí, až potom stačí nějaký třeba i, může být zdánlivě nevýznamný impuls a najednou se ty věci začnou měnit. Třeba u našich sousedů bohužel ten impuls byl významný a tragický před rokem, ale to, co se na Slovensku stalo, tak odstartovalo třeba změnu v té společnosti, která není jenom v té osobě právě zvolené prezidentky, ale jestli jste zaznamenali, tak tam při posledních volbách se dostala spousta mladých lidí na radnice. Tam jsou prostě starostové obcí a měst 28, 32 let. To je něco, co já považuji za strašně významné. A velmi významné. A tady u nás mě dojímá, teda až k slzám, ta aktivita studentů v poslední době, že přijdou s tím, že prostě chtějí budoucnost, že chtějí, aby se něco změnilo. V tom já vidím to pozitivní, ten pozitivní vzkaz, na který by se měli reflektovat například tím, co už jsem tady několikrát říkal, mnohem větší investice do vzdělání, ale taky poděkování těm mladým, protože ti, kteří to nejsou schopní zaznamenat, co se v té společnosti děje a jakým směrem máme jít, tak ti prostě ta střední a stará generace jednou skončí a je velmi pozitivní, že ti mladí mají snahu o tu změnu. Tohle já vidím jako pozitivní a za tu debatu tady děkuju. Já teda si nemyslím, že bychom se měli setkat za 10 let, naopak si myslím, že takovéhle debaty by měly probíhat co nejčastěji. Děkuju Zuzane Vondrové, Mirkovi Balatkovi, Luďkovi Proškovi, Karolíně zvlášť a všem, kteří se zapojí do diskuze. Děkuju vám, že jste přišli. Děkuju Mirkovi, který to zorganizoval, a zakončili bychom tu oficiální část a pozval bych vás ještě na chvíli k neformální diskuzi s malým občerstvením, takže děkuji vám všem. Děkuji.